Okres Bruntál byl prvním regionem, který ve své funkci navštívila nová ministryně práce a sociálních věcí Ludmila Müllerová. Na vlastní oči se chtěla přesvědčit, jak vypadá situace v sociální oblasti v tomto regionu. Bruntálský okres patří dlouhodobě k oblastem s největší nezaměstnaností v celé České republice. V některých obcích na Bruntálsku je více než 40% lidí bez práce. Nezaměstnanost je tady alarmující. Ruku v ruce s nezaměstnaností jdou i sociální problémy, výplata sociálních dávek a všechno ostatní. Čili je to skutečně ten Bruntál je v pomyslném čele toho pelotonu nezaměstnaných. Čísla jsou alarmující. Já si myslím, že kdyby na tom byla celá Česká republika, tak to špatně, tak bychom byli víc a víc strápení. Možná téměř by se to dalo přirovnat k situaci v jižní Evropě. Ministryně navštívila úřady, které spadají pod její kompetenci, a seznámila se s činností obecních samospráv. Podívala se i do některých sociálních zařízení. K ním patřil také dům pro seniory v Dolní Moravici, který spravuje diakonie Českobratrské církve evangelické. V tomhle zimě taková krásná barva. Děkuju vám moc. Přivádíte do rozpaku, dobrý den. Pro nás je to velká podsta, protože jsme tady takový okrajový region, a tak očekáváme morální podporu a samozřejmě naši klienti, seniori, jsou strašně šťastní, že nás navštívila, protože cítí takovou satisfakci za to, co v životě už udělali, a že se necítí takový jako ohrožení v tom životě a že jsou potřební ještě. Pozitivní věci, poněvadž jsem se dověděl, že se taky hodně tady o to postarala, aby se tady vybudoval tady ten domov pro seniory, mezi ně se počítám, že spokojenost. No já už půl sedmého roku, tak dobře, jsem spokojená. No. Ludmila Müllerová pochází z Bruntálského okresu. V době, kdy působila ve funkci náměstkyně ministra, se zasadila o vybudování domova pro seniory v Dolní Moravici. Ladislav Oleníček, televize Polar, Dolní Moravice.